Ladies and gentlemen, dneska je tady nový týden, nový víkend, takže jsme se tady zase shledali a dneska vás vezmu na NHL zápas na Philadelphii. Dneska hraju z Blue Columbus, tuším, že by to tak mělo být. Dneska je tady zima, takže jsme se oblekli tady tu fajnou bomberku zelenou a půjdeme tam. Vezmu vás na stadion, podíváme se na zápas, jak to tam bude vypadat. Nezapomeňte tam dát like, odběr a pojďme na video. Koupil jsem tam lístek, vyšel na nějakých $70, tady vám to střihnu někde do prostoru a jdou se mu vlastně dva kamarádi. A jednoho vlastně mám tady, oba dva mám v kapse. Ano, je to Absolut Citrus a Absolut Classic. Doufám, že mi ho tam nezabaví, jak tam budem při prohlídce nějaké nebo tak u brany. A možná už se i s jedním rozloučíme teďka. Očividně. A vypadá to asi na klasika. Že bychom dali na zahřátí, je tady zima, dneska tady máme nějakých -9 stupňů. Čekám teďka na Uber, tak to kopnem do sebe. Otevřem, jak za starých časů. A salut. Ten je. Počkáme na Uber a jedem tam. Takže jsme vstoupili teďka do centra. Teďka vůbec nevím, kam mám jít. To jsme. Zkusíme jít tady, kde jdou všetci. Mají tady už nějaké Vánoce. Takže jsme se dostali teďka aktuálně do sekce a vstupujeme. Ty čo, už to vidím. Jak to tady vypadá. Ty čo. Ta atmosféra je vlastně ostrá. Tady vyjde asi nějakých 70 000 lidí.
55, Rasmus Kristalainen. The forwards, left wing number 71, Tyson Forstner. 7, Noah Cage. Wearing jerseys reflecting number 13 and 21. Honorable John O'Malley. Yeah, well, you know, he falls apart kind of easily there, by the way. Sanders is definitely in the lead, though. This is just a walk. It delivers like a billion packages every single 20 minutes. Okay, look at him taking that last corner. We need them to cheer them on a little bit louder, though, because I can't hear you guys.
Stretch Flyers fans, you gotta make some noise. Here comes my PlayStation. Here comes all of my vehicles that I need. Oh yeah. Nice list. Oh, Santa Claus, Old St. Nick. Zápas už pomalu končí, ještě jdou do prodloužení, jenže mi už za chvilku jede Uber. Zatím je to stav 4-4, ještě se tady podíváme do obchodu a všechno stíhám a nějaké to oblečení a takhle. Bylo to v klidu, dobrá, ještě si ukážeme halu, jak vypadá tady. A zážitek dobrý, co si budem. Není to každý den, je to tady paradička. Mají takovou fajnou mikinu. Co za to chcou dneska tady? $95 pič. Vypadá dobře tady čepka. Grid. Klasika znak, tady Philly. Taky vestičky. Tady máme nějaké dresy, Farabaye, Sanhem, Míško, Forester, černé varianty, Tippett, konce tady pro vaše ratolesky. A nějaké trenky tady mají, ale drahé to jak píča. Zbytečně. To koupíš, vole, radši Balenciagu. Philly právě vyhrálo teda na prodloužení 4-5 a v shopu jsme si koupili malý puk. Ukážu na kameru. Koupili jsme puk tady. Takhle nějak vypadá ta hala. Lidi už chodí teďka domů a nás čeká to samé. Šílené. Všetci utíkají, ať můžou rychle do auta a odjet jako první. Klasika. Fičíme, beru Uber a jedeme do města, zase něco řekne. Jedeme domů. Vypadá ta arena z dálky. Menší změna plánu. Ještě jsem se rozhodl, že něco tady vyhledám. Jaký žrádlo na večer. A potom se asi doma najebem. A bude fajn, si myslím, ne? Slavit si z Madridu. Šízeň je veliká. Životem utíká. Nechte mě příjemně snít. Víte, jak to je dál, ne? Něco takého. Takže jdeme se někde nažrat. Dobro, šli jsme teďka po jídle, dali jsme se teďka v restauraci tady, co máme chicken of rice, což je kuře na rýži se zeleninou. Bylo to celkem good. A teďka už vlastně řekneme si něco k tomu hokeji, bylo to super zážitek, všem bych to doporučil se na to někdy podívat. Ale děcka mi to zvali do ucha, což jako úplně nebylo, co by mi úplně nejvíc vadilo. A vlastně nebylo skoro nic, co by mi vadilo. Teďka tady je fakt zima jak svíňa a už je na čase jít domů. Takže doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like, jaký ten odběr. Zítra vychází nový song, jak se ho běžte poslechnout na tomhle kanále. A příštím díle se uvidíme příští týden a zase něco vymyslím pro vás. Mějte se krásně
Užijte si svátky, nový rok, šťastný nový rok. Merry Christmas, Happy New Year, jak se tady říká. Ať vám Santa Claus něco přinese do domu. A uvidíme se. Mějte se krásně, čusa.